Krásný dobrý den. Vítejte u šestého, tedy předposledního dílu seriálu Ples s Palkovskou. Já jsem tady tentokrát do toho dal trochu latiny. Takže máme tango, lehce cajdákovaté tango, Nikdy se nevrátí pohádka mládí, která prochází přibližně ze 30. let minulého století. No a nutno říct, že se jedná o skladbu svým textem pro mě velmi aktuální, protože já už ani ne za měsíc dovrším 18. rok. Je, ahoj. Ahoj, hele Jardo, nezaměňuji přece mladistvost a mládí. Ber to pozitivně, ty máš ještě celý život před sebou. No jo, ale to stejně nic nemění na tom, že období svého dospívání strávím v téhle pitomé době, kdy ani nemůžu dělat nic jiného, než vydávat onlineový ples. A to je snad málo?